Takže, o co jde? Potřebuji udělat zavírání na zahradě. No a protože to vždycky bastlím tak, jak co dům dá. Dneska jsem si teda musel vypomoct. Dělal jsem s plynovými bombama, tak jsem tady zajel do místního kovošrotu, kde mají takovej ten vozík na plyn. A prodávají je tam taky. Ten plyn a mají ho tam prostě o stovku levnější než všude jinde, jo. To je úplně neuvěřitelný. No to je jedno. Ale, o co jde? Ty vrata jsem dělal tady z toho jeku. Což je 25 na 25, jestli se nemýlím. A potřebuji jakoby obě dvě ty vrata překrajit a zamknout. Co tím to zamykám řetězem jak největší blbec. Takzvaná provizorka, už je to tam půl roku, jo, nebo 30 roku. Takže teď, když jsem jel do toho kovošrotu, tak jsem se tam porozil po nějakém materiálu, ale našel jsem tam takovýhle parádní jekl, jo, který ty vrata krásně překryje. Ještě tam je vůle, takže to můžu i zprasečit nepřesně, což je úplně nejlepší. No a můj cíl je jednoduchý. Jo. Vyvrtám díru a tady do té díry jedný musím udělat nějaký uzamykací mechanismus. Jo. Ale tady to potřebuji odříznout, potřebuji si udělat takový účko. No ale proč tady mám tady ty věci? Hele, jo, ještě jsme u toho. Jo. Proč asi? Hele, když jsem byl v tom kovošrotu, tak možná, že to nikdo neví, nebo hodně lidí to neví. Ale oni vám, ty si tam můžeš vybrat, co chceš. A prodej ti to s nějakým násobkem toho, co oni vykupujou. Hele, co jsem tam našel. Takovýhle krásný kolíky. Já bych typl, že to je z nějakého vojenského stanu, jo. Jo, ale to je tak šikovná věc, jo. A přitom je to kvalitní materiál. Tohle je tvrzený, jo. Že se to nevohne. A tenhle drát, no to byla úplně perla, jo. Hele, tenhle drát žena furt používá na věnce a takovýhle, jo. A ještě je pozinkovaný, to je takový ten komunistický drát. Kdy se to prodávalo v takovýchhle obrovských svazkách. Jo. A teď konci jdeš koupit. No nekupuješ dneska drát na kila jako dřív, jo. Ale dneska kupuješ drát na metry. Takže si koupíš 50 metrů. A to je 90 korun třeba. Tady je 5 kilometrů jako drátu, jo. Jo. A já tady mám drát prostě já do konce života a mý dvě generace do konce života, jo. Takže tak, takže pokud něco potřebuješ, a máš na to čas, trpělivost, tak jako se vyplatí zajít třeba do toho kovošrotu a vybrat si něco, jo, a zrecykluješ to vlastně úplně bez jakýkoliv energie. Jo, to je úplně pecička. To je jedno. Takže co nám dělat my dál? Musíme tady z toho udělat účko, jo, takže tady to já potřebuji uříznout takhle podílně. Mohl bych to řezat rozbruskou, ale mám tady ještě nějaký kotouče velký, takže to budu řezat na cirkulárce, což možná ani lidi neznají, jo, já jsem to nikde neviděl, že by to někdo mě řezal. Uvidíme, jo, takže teďkon si to připravím a budu řezat účko. To už by došel, já jsem tam vlastně takový chcípák na tu cilku, tak to musím dořinout ručou rozbruskou, no to já vůbec nejsem nadšený, protože rozbruska to bude asi prach a všechno, tyjo. No, tak nastavíme.
Hotovo, jo. Tady je krásně ten rovnej řez od ty cirkulárky, jo. Ty je parádně rovnej. A ten druhý, no ten je kostrbatý, no. Co jako, ale účel to splní. Jo, ale se zaklapte. Jedna polovina vrat. Sem. A sem zaklapte druhá polovina vrat. Teďko já si nebudu nic dělat, protože si to musím jít na zahradu a tam si to fakt přesně naměřit, abych nebyl za debila. Možná tam budu ještě co navářet. Dokonce. To uvidíme. Jo, protože už tam celkem, už tam vymyšlený. Už to a jenom ten zámek, abych tam nějak šikovně dal. Tak to je zatím ales. Tady mám pokračování toho zavírání na ty vrata, jo. Také jsem to myslel nějak, jo. Já tady mám také dvě vrata. Trošku jedno je vejš, jedno je níž, což to je jako je detail. Ale furt to tady zavírám také tím drátem jako debil. Jo, takže jsem, jak jsem si vzal ten jekl, takže to vidím tak, že prostě na jedné půlce vrat, takhle vyvrtám díru, takhle, a spojím to s těma vratama a s tím, že to takhle otevřu a takhle to prostě jednoduše zavřu. No a tady dám potom z jedné strany zámek a bude to zavřený, jo. Takže já jsem to nechtěl nějakou řezat, vrtat a budu se tady muset nějako líp vymyslet. Jo, že to je takový jednoduchý zavírání, bude to jak zavírání se zámkem, tak bez zámku. Jo, říkám, kdo se sem bude chtít dostat, se sem stejně dostane, jo, ale je to takový pro lepší pocit, takzvaně. Takže to vidím tak, že provrtáme jednu turch, jo, a dám tam prostě třeba jako osmičku nebo desítku šroub na tvrdo a druhej bych spíš udělal, že bych doma navařil také dolů pacičky a takhle bych dal skrz zámek, jo. Nevím, tohle ještě přesně vymyslím. Teďko nás tady budu na těch chvilku přemýšlet a domát a zkoušet. Jo. A pak to doma zrealizuju. To si vemu domů vyvrtat. Tady to vrtat elektrickou nebudu. Nějak. Bude stačit, že tady budu vrtat ten jeden jekl. Jo, takže to je zatím taková. Já zatím jdu tady domat, takzvaně. Je. Mám tady pokračování primitivního zavírání vrat od vesničana. Jo. Takže jsem si to na zahradě, tak jsem to tady doma trošku zbastlím. No hele, chupě, jak mám velký kotouč na té rozbrusce, jo. Ale prostě, hele, ještě tam je centimetr, to je třeba dobrousit, jo. Takže to tady ještě vypastlím a pak tam dáme nohy.
týpek z kanálu Učíme se pracovat. Teď mě pochválí, ty vole. No já ještě se normálně fakt nevidím. Jako. A já myslím, že to je krása. Já mu to natočím. Hele. Takhle, vypadá svár od vesničana. Já, to bude nadávat, to je totiž fachman, to je týpek, který, já si myslím, že bude nějaký záleční, nebo něco takovýho, tyhle, ale mám je od železa, no. Ale jako, ale. Musím říct, že mi nejela kukla, že se nestmívala takzvaně, to je samostmívací kukla, ona se jako nestmívala. Já jsem toho vařil málo, tak jako doufám, že dostanu se nějaký spojivek. Ale nějak jsem to svařil, na ty moje věci, co budu dělat, teďko to bude stačit. Jo, takže teďko já, jo, teďko na to musím proříznout. Hele, takže princip je v tom, že tady provrtám jednu díru, tady, a tady provrtám druhou, který bude zámek. Hele, to je ten hustý svár, na který prostě jsem pyšnej. No dobro, takže tady jedna díra a tady jedna díra. Tady mám osmičku šroub, jo, který je dost dlouhej. Tady potom projde i tou konstrukcí vrát. Takže to tady to vyvrtám 8,5 a na ten zámek bohužel tady nemám. Tak já to vyvrtám třeba 9. 9,5 mám největší. Ne, nemám 10, mám největší. Já to vyvrtám 10. Tady to bude sranda. Takže tady dáme 8,5. Ale to je to, co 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 je to, co
Takže teď jsem tady dodělal to zamykání těch vrat. Když jsem tady měl fakt normální řetěz, propojený je přes to zámek. Hrozná otrava. Takže jsem tady udělal tady tu rychlovku, bleskovku. Tak jsem si doma připravil. Tak tady jsem opravdu jenom, hele, provrtal osmičku díru. Jo. Ale to jsem to takhle. Teď už vím, jak můžu utahnout to pletivo. Ostatně to budu utahovat třeba za rok. Jo. A tady stačí dát takhle zámek, zavřít. A tím, že už jsem dám překážku, tak už se to prostě nejde odevřít, jo? Už to prostě nejde odevřít nahoru. A nepůjde to. Kdyby se to náhodou nějak jako šlo, jako ono by to šlo vohnout, vyhnout, a něco všechno. Ale kdo chce, se sem dostane. Jo, tohle je spíš taková psychologická zábrana, že to mám zavřený, jo? Asi tak. Jo. No ale, hele, už to nebude jako opičárna. Takhle to zvednu, dám pryč. A je to. Jo. Hele, asi spoko. Dotáhnu tamhle ten šroub, natřít to. A bude to. Co v pohodě. Tenhle řetěz můžu dát pryč. Pohrádej řetěz. Tak. Tak, jak to jde, hele. Ups. No, a hotovo. Víte, výhoda je, že nikdo neví, jestli tady jsem nebo nejsem. Jestli to je zamčený nebo ne. Asi tak. Už jsem spokojený. Ještě jedna taková rada. Když člověk něco dělá, tak to má hned udělat. Protože potom se na to vykašle a prostě nechá to. Kdybych to teďko nenatřel, já se znám. Takže prostě já bych to natřel třeba za rok, za dva, nebo třeba vůbec. Takže já tady naštěstí našel barvu. Tak jsem to natřel teďko. Asi zapatlám, až pojedu domů. A to už se nedá nic dělat, jo. To je taková ta oběť genialitě. Nebo perfekcionalismus to u mě, to je prostý slovo. Ne, prostě, kdybych to teďko nenatřel, tak opravdu, prostě se znám, pokaždý mě to strašně by mě to štvalo, když bych na to koukal, jsem to nenatřel a tak dále a tak dále. A to je stejný jako tady s tím sloupkem, jo. Já jsem tady, klasika, ne, prostě zabetonoval jsem tady sloupek a byl krátký na ten plot. No tak jsem tady navařil prostě, nebo navařil, já tady dal elektriku. Natloukl jsem tam jakoby jinou formátovou trubku, ale ona ta trubka je tady takhle křivá. Já mám akurs brusku, ale mám jí v autě. Doteďka jsem nebyl schopnej prostě tuhle trubku zakrátit, jo. Říkám si, že by se to mohlo hodit. Třeba na nějaký praporek, že jo, na první máji asi. A to nebudu řešit, ale. Tady to, takže, když to jde, tak to dodělat, jo. Když se to nedodělá, tak už to tak většinou zůstane. Nebo aspoň takhle to platí u mě. Jo. Ale takhle to bylo i s tátou. Prostě, když jsme se nedodělali hned, tak potom jsme se na to koukali 10 let a potom jsme si řekli, tyjo, to už se neplatí dodělávat. Uděláme to ročí znova a lépe. Takže zatím, čus prdžus.